Takže ahoj, já zdravím tady Simon a vítám vás u druhého tutoriálu, jak mít Euro Truck Simulator Multiplayer. To je všechno do popisku videa. To je za prvý, co musíte udělat, je na tyhle stránky dát, normálně se zaregistrujete, někam si to napište, ten e-mail a to heslo. Pak se přihlásíte, a dáte download, tady. Dáte game client. Teď se vám to stáhne. A já jsem se zase odhlásil. A jedno. Tady máte TeamSpeak. Jsou tam všechny země. Takže je dobrý, že tam jsou všechny země. Tady se najdete Česko. Připojíte se a můžete mluvit s jinými řidiči z Česka. Tak, teď to rozklikneme. Tak tady aplikace, teď si vám to dáte ano, English, tohle dáte, tady to zaškrtnete next, tady by vám to normálně mělo najít to, co hledáte, tak a tady dáte, tam, kde máte nainstalovaný Steam, já to mám na Dčku, někdo to může mít takhle na to program Files, tady, anebo na tom druhém, jak tam je 86, já to mám na 86. Najdete si na Steam, najdete si na Steam App, tady Common, to rozkliknete a tady dáte Euro Truck Simulator. Dáte OK, Next. Jo, to si nechám, next, install. Tak já to nechci pouštět. Finish, tak. Ano. Tak. A když si to budete chtít updateovat, tak si stáhnete se novou verzi a uděláte to sami. Tak. No, to je asi tak všechno. Tady to máte. A tam si to rozkliknete, co vám to začne načítat ta hra. Načítat. A tady, jak se na ty stránky dávali heslo a e-mail, tak to dáte do té hry. Jo, ten e-mail si skopírujte, nejde tam zavináč. Test to skopírujte, to je třeba sequence@gmail.com, to si skopírujte. Dej a vložte si to a normálně napište heslo a vyberte si, pod tím máte servery. Na jeden si klikněte a dáte play. A připojí vás to do hry. Jo, a nesmíte, když nemáte koupený tahač, tak vám to nepůjde v té hře jako v singlu. Vám to nepůjde, protože se tam nějak prohodí nějak složky a prostě to nepůjde. A tady si kupte tahač. A pak vám to normálně půjde a můžete jezdit všude po celé Evropě a teď do Skandinávie a takovýhle. Tak jo, tak já vám děkuju a u příštího tutoriálu. Ahoj.